Takže čau čau lidi, vítá vás Minikl u 6. let's playe z Metinu 2 a Tomei. A Tomei je privátní server, poslední dobou více známý, hraje zde velké množství lidí, jsem ve žluté říši, když byste se ptali proč, tak tady mám spoustu kamarádů, tak je asi jenom tohle je důvod, byl jsem se tady na ně podívat, pozlobit, ne, nikoho jsem nezabil. Skáral někoho. Ne. Asi jednoho vera jsem zabil, jen tak ze srandy. Jsem nevěděl, že ho to zabije hnedka jedna rána, ale to je už pryč. To nechci řešit teďka. Já se nasadím asi PvP. A nebo ne. PvM jsem chtěl teda říct. Nechám si ještě PvMko. PvPčko. Měla si to strašně pletku teďka. A koupíme si... Budeme potřebovat pláště, ve dvoje vezmem, to zahodíme, ať máme hezky plnej, no, tři, tak. A ještě můžeme si koupit hezky modrý, tak, a máme všechno. Ano, máme všechno. Vezmeme si hezky hvank a jedáček. Když tak ukážu, to mám úplně nové, kameny plus 9 už jsou, tak jsem udělal kameny plus 9, pěkně na jedák a na hvank. No a my půjdeme asi expit, standardně mapa 140, jak by se asi dalo předpokládat, že tam budu expit. Tohle koně jste nejspíše viděli. Já jsem si dokonce zjistil, jak se dá tento koň získat v průběhu expení. V průběhu expení vám to ukážu. Na mapě vám ukážu také, když máte 140, tak kde si pěkně expit. Jelikož na spawnu se XP velice špatně, já to teďka nechci moc ukazovat lidem, co tady jsou, protože by nás mohli následovat a mohli by si tam XPit s náma a to my nechceme. No, prostě tam je málo místa, tak ne. No. Já si dám na F4 pláště. Chvilíků máme taky docela málo, nevadí. Tak si dáme 200, ať nám to hnedka nedojde. A paráda! Já se omlouvám. Já mám ještě zapnutý renderování jednoho videa, takže se to možná bude trošičku kousat trošičku více. Ale snad to nebude takový problém. Ono až se to dodělá, tak by to mohlo přestat. Ale snad to nebude tak lagovat. Já si ještě podívám to nastavení Metinu, no laguje se to hodně, ale tak snad to za chvilku přestane. Pokud ne, tak to budu muset vypnout. A koukám, že už to nejspíše bude hotový. Jelikož lagy už ustaly. Teď už veškerý lagy, které budou, jsou díky serveru. Jelikož nemají, myslím, zakoupený tak kvalitní hosting. Nejsem si tím jistý, samozřejmě. Fakt nevím. No. Aha, já jsem koukám chytrolý. Já jsem si nenasadil expáček. To je špatný. Jsem promarnil teďka dost expu, ale nevadí. Tady to místo, prostě tady na mapě. Můžete si sem chodit expit, je to tady fakt úžasný. Nejlepší místo asi. Věřím, že jich je i plno dalších, jo, ale tady expím já poradila mi, to je jedna šamanka. Už před strašně dlouho. Bohužel už si nepamatuju jméno, ale i taky děkuju, že mi poradila. Protože nevím, jak bych teďka expil, když by mi to neřekla. No a já, zatímco tady budu expit, tak vám ukážu, jak se dá vlastně
úplně normální cestou získat tohoto koníka, takže pohodlně se usaďte a já vám ukážu vlastně, že to je dračím questem, ukážu vám odměnu a jdeme na to. Tak jo, doufám, že jste pochopili, že prostě stačí jenom dodělat tady to ukaž, co je v tobě, zabít 15 draků a vlastně, nevím, jak se teďka jmenuje, mocnej kůň je váš, takže fakt není to až tak obtížný. Neříkám, že to je lehký úkol, jelikož ten drak zase není tak snadný ho zabít. Samozřejmě na té 125 se už to jde. Ono to jde i na té jako 90, ale musí jako být hodně lidí na to, abyste to udělali, protože fakt sám člověk to asi na té 90 se nedokáže. To byste museli mít někde jednak tak pro runku aspoň 150 a to jako fakt nejde. Myslím, že 57 je maximální, takže to fakt asi neuděláte. To byste museli být hodně velký hackři a vůbec nevím, jestli to je možný ani. Ne, to už trošičku odcházím od tématu videa. Co bych vám tak ještě ukázal? Do skladu se podívat nemůžu. Přenosný sklad tu není udělaný. Tady mám svůj PvP výbavu. Viděli jste asi ve videu s vylepšováním. Tady vidíte polo lidi, rychlost kouzla nádhera. Až na ty ezoteriky. Je to perfektní, si myslím. Abych se neměl koukat do země, abyste něco viděli. Tak, asekáme zase. Taky brnko není špatný, jen to poškození 5%, ale zase mě mana docela často dochází, tak taky to není špatný. Já se omlouvám, jestli jsem byl teďka trošičku hůř slyšet. A tady je prostě moje stará PvM výbava, já jsem myslel, že budu končit, takže že bych ji prostě rozdal, nebo bych ji prodal za jiný věci, nevím, co jsem s tím přesně chtěl udělat, to nebudeme sbírat ani. A no prostě už mě to nebavilo. Ale nakonec jsem si říkal, že ne, že nebudu prodávat věci a prostě pokračuju, no. To jste asi poznali. Jinak by nevyšlo tohle video. No. Prý jsem teďka zjistil, že jsou strašlivě nedostatkový žlutý diamanty. Že vůbec nepadají, nebo vůbec. Že strašně málo padají prostě teďka a jsou strašně nedostatkový, jsem slyšel, takže já nevím, no. Já už nějak nedropuju diamanty, takže přesně nevím. Ono se to, no vidíte tohle, to je lag serveru, se prostě kousne někdy takhle, tak bohužel, no. Ale nevadí. Nevadí nám to za stolek, takže to nějak zvládnem. Za chvilku budeme mít hotový level. To nejde zas tak pomalu, jak byste si mohli myslet. Víte, už máme 70%, měli jsme někde pocať, myslím. A my jsme si jistý, kolik jsme měli. Ale jde to docela rychle, než by se dalo čekat na takový vysoký level. No, docela tady padají ty modrý diamanty, jen tak když expíme. A mramory požehnání, už mi padly 3, ten čtvrtý jsem někde si bral ze země. Já jich mám na balečníkovi asi přesto, takže jako málo jich nemám, jo, ale já je nějak tak prostě sbírám a zjistil jsem, že můžete je prodat i docela za hodně, když o to mají lidi zájem. Koukám, že to má docela pěknou texturu, ty bojovníci, bouchači.
Podíváme, blízka. No, nejsou špatně udělaný. Doufám, že toho človíčka, co se sem dostal, nenapadne. Už ho to napadlo. O, ne, doufám, že se s ním nebudu muset o to tady dělit. Kolikátka to je? Ale já to nestihnu přečíst. 40. Ne, tady jsme my. Už, už. Nenecháme ho tady. Hele, on... On šaví mícháčko asi. Super. Paráda. To je dobře. Oni jsou laglí. Necháme to bejt. Počkáme na respawn. Zatím si zabijem třeba tady ty. Poškození schopností. Máme... Koukám teďka. Něco nám to asi dává. Ano. Jo, ono nám to taky učítá jenom 17, takže to není zase tak hrozný, jak jsem myslel. Tak. Za chvilinku, až bychom si... Jo. On, jak byl Halloween, tak tady byl halloweenský event, skoro jako na vše... Páni, to je poprvé, co mě tady zabili, podruhý. Asi. Tak by, jo, abych to ale dořekl. Tak byl halloweenský event. Aha. No, prostě byl halloweenský event. Na všech metinách snad byl skoro, co jsem tak jinde koukal. Uteč. Ano. Na všech metinách byl a skoro a dropovali se vlastně dýně. Pro ty, co to neviděli nebo nebyli tady zrovna, tak se dropovali dýně. Který jste si mohli vyklikat všelijaký věcičky. Na některých metinech to bylo víc rozvitý, že jste třeba si mohli, nevím, získat třeba i koště nějaký, kostýmy. To tady nebylo, tady kostýmy bohužel nejsou. Vůbec vytvořený, tady nemáte vůbec tu záložku na kostýmy. Ale tak nevadí to, že není to základní nedostatek nějaký. Takže to nevadí, ale... Tak časem by to nebylo taky špatný, kdyby to tady udělali. I když nevím, jestli by to pak nějak jako neskazilo tu hru, nevím, no. Tak možná by to mohly být třeba nějaký čas, jako časově omezený. Nevím, no. To mě tak teďka napadlo. Takže na Halloween se přiznám, že tady na Atomej jsem nebyl. Takže z Halloweenu nemám vůbec žádnou dýni na hlavu, ani žádný věci jiný, nevím, co se dalo získat. Dokonce pocit, že padaly šupiny dračí. Já jich mám hodně. Koupil jsem si. Počkat, podíváme se. 165. Až. No, to je hodně velký rozdíl, když si bych si koupil tohle. Polo lidi. To není špatná zbraň. To bychom si mohli pořídit na té 165. A respawn. Takže dá už expení. A ráda. To je docela náročný na červený elíky. Protože jsou místa, kdy je docela fakt obtížné přežít. Přitom neřekl bych, že mám špatnou výbavu, ale není to tady úplně nejlehčí. Ale zase to není úplně těžký, takže nějak to tady většinou všichni dají, co se dostali na tu 140, tak to dají i tady, protože u zombíku to taky není nejlehčí, takže jste se to fakt museli naučit. Mám pocit, že opakuju furt jedno slovo dokola. To není úplně na místě, no. Ale tak budu se snažit
abych to tak neopakoval. Jo, tak. Dáme si zase začarování a strach. Je to strach, ano je. A ženeme si zase. Tohle už není tak velká várka, takže to nebude problém, ale já už bych to chtěl dodělat a zase se pustit do něčeho jiného. Tohle už by mohlo začít být nudný. No, nevadí. Půjdeme se podívat ještě do PvP arény. Skočíme, jestli tam budou nějaký lidi, jsem docela zvědavej. Jelikož dříve, když jste chtěli dělat třeba PvP quest, který dostanete od 90 nebo od 100, nejsem si jist. Od 90 myslím. Tak. Tak jste bez mě potíže vůbec toto dělat. Ale tak asi to je už teďka pryč, protože tady je fakt už hodně lidí. Takže do té PvP arény snad někdo chodí. Já se chci dostat na spawn, protože tam bychom ještě mohli hodně jich nahnat. A takže to tak bude lepší ještě udělat, pokud tady někdo nebude. Ale je jich tady hodně, je na spawnu. Takže tady taky se vyplatí, jak spíš si myslím. Tady na spawnu jich je asi nejvíc, koukám. Nevím, nejsem si úplně tím jistý. Nejspíše ale ano. Tak to vezmeme takhle pěkně obloukem. A abychom jich pobrali co nejvíc. Super. Defense, ještě defense, potřebujeme defense. Dobře, nestihli jsme. Teďka defense a jo, paráda, povedlo se. Já se omlouvám za ty anglické názvy. Obrana. Ano. Jelikož jsem zvyklý občas na anglické metiny, tak to občas říkám anglicky, no to doufám, že pochopíte. No, už jdem do města, nebudeme se tady zdržovat. Tak a mohli bychom si zkusit koupit něco ze stánku, i když nemáme vlastně žádný peníze, takže to nemá smysl. Tady je dost málo lidí na to, jak je tady vždycky narváno, nevadí. Já jsem se chtěl podívat přesně, chtěl jsem se podívat do PvP arény. Jinak mám, můžu říct, magický chrám, můžete si expit i 200. To je úplně nový. Takže můžete mít 200 třeba maximální level a nejenom 180, což je jistě výhoda. Zkusíme tady tu vajsík, to nebylo hezký. Asi stanu trošičku zvuky jenom na tom, na reproduktorech. Tak a trošičku dál. A já bych chtěl zkusit třeba zabít tu varku. To snad není možný, to jí necháme to být. Nejspíše dělá úkol a my jí tady nejsme vhod. Ale ne, tak to neuděláme. Aspoň jeden kill. Teďka dobře, jsme v klidu, necháme toho. Červená říše, podíváme se. Už po nás nejspíše něco hodilo, takže pravý čas na to, abychom vypadnuli a mm,
Levně, co pak tady máme? Jo, 75-15, to není špatný. Jenom tak ze srandy jednoho hráče. Hodně životů koukám, že mají lidi i. Aha, tady jsou kamarádi, tak to nebudeme zabíjet. Ještě jednou zkusíme toho šamana. Teď bych to mohlo vít. Páni, ten má HP. Nejmí přes 20 000 má. Nebudeme tady nic provádět, necháme to bejt. Jinak... Ukázal jsem vám vlastně, jak se dá získat tohoto koníka, takže to... To jsem udělal, hele, diamant. Stejně bychom na něj neměli. No. My půjdeme ještě do naší říše. Počkej 10 sekund. Ne, nebudeme čekat. Jdeme hnedka. No a... Tady není potřeba zabíjet lidi. Nebudeme to dělat nic špatného dělat nebudeme. Jinak nějaký nový mapy na expení jako mýho levelu tady nejsou. Bohužel. Bohužel je pořád jenom možnost ohnivý země, škoda, že nejsou třeba jako nějaký nový země na expení stejného levelu, ale co se dá dělat. Také se to taky dá ještě. Tak vždycky je co zlepšit, že? Expáček ještě máme, takže to je paráda. Já nevím, jestli to takhle přežijeme, ale jo, jde to v pohodě. No a asi doděláme 140 trojku a to bude stačit na dnešní expení. Podíváme se na ty holínky. To není vůbec špatný. Jsou pěkný. Ale já si je kupovat nebudu. Nechci za ně utrácet a navíc už jedny pěkný mám, takže ne. A tam taky jich není málo. Tak ono těch pěkných míst na expení tady je asi hodně. A je to tak. Tady jich je fakt hodně. A máme docela problém, jak tak koukám vůbec to zvládnout. Omlouvám se, že koukám nějak na ten chat, ale... Já na ně prostě musím koukat, když bych viděl třeba výhodně něco prodávat, něco bych mohl koupit. Ještě jsem taky chtěl říct, že sbírám pečetě všech zvířat, nebo všech zvířat, prostě od každých jich chci mít co nejvíce. Takže pokud byste náhodou třeba mi chtěli darovat koně, lva, to je jedno. Nenutím samozřejmě, nebo klidně prodat za nějakou přijatelnější cenu, já to nechci zase kupovat za tu normální, protože to prostě nemám na to, no. Ale tak pokud byste náhodou měli chuť mi nějak levněji dát ty pečetě, tak budu určitě rád, ale nechci jako nějak vás nutit. No. My budeme mít za chvilku do expení. Já chci taky, jak jsem říkal, že to sbírám, tak bych chtěl jich nazbírat třeba tak půlku jednoho inventáře. To bylo fakt paráda, kdyby se mi to povedlo. Ale tak nevím, že jo. Podle toho, jakou budete mít chuť mi s tím pomoct. Jinak teďka jich mám asi takových 7-8, jo, už máme 140 rejků, paráda. No a asi na konec tohoto dílu, já to ještě jednou tady naženu.
Nakonec tohoto videa se půjdeme podívat do Bosslandu, který se nachází vlastně nahoře Sohan. A vlastně se podíváme na nějakýho toho bossa, třeba devíti ocase vodního draka, můžeme zkusit 250 příšery, by na to stačit mohli. Takže se partujeme, pěkně město a ve městě si to ukážeme, jak se do Bosslandu dostat. Pro ty, co to nevědí, tak vám to hnedka ukážu. A já na to ani nemusím vlastně koukat. Já na to nemám, ale já na to prostě jen tak hele, minerál a to sbíral, protože to je právě potřeba na vylepšování nějakých věcí. Si to nechám, tak. Ono to nemá žádnou hodnotu, ale tak zadarmo se to vždycky hodí. Tady Bosland. Od 150. No. Podíváme se po tom devíti ocasovi třeba. Jak jsem říkal, je to vlastně úplně stejná mapa jako hora Sohan. Nevím, jestli je to ano, vidíte, je to přímo v té hoře Sohan se to nachází a můžete tady najít vlastně všechny bossy. Azraela možná, i tím si nejsem úplně jistý. Drak tady je určitě, Beran a devíti oce se sem tady taky zahlídně. Páni, to bylo rychlý. Ale možná, že to taky rychlý bude za chvíli. Takže všechny kouzla, defense, koníka, lva a jdem na to. Nejspíše to stejně nevydržíme. Trošku si nás nevšímá, máme to malinko buglí, ale nevadí, nevadí. Je, že není tak těžký, že ho prostě nejde dokázat a že to prostě jde zabít ho. No, portujeme se domů a asi bych ten let's play tady zakončil. Hodně lidí se ptalo, v jakém stavu je vlastně cech miniklovci, takže vám můžu říct, že tady je vlastně ještě 21 volných míst. No, kouzla ještě vybírat tady na té postavě nemůžu, tady ještě nemám vůdce. Ale, takže v pohodě se sem teda můžete dostat, ale to už by byl asi pro tenhle šestý díl všechno. Já doufám, že se vám líbil, pokud ano, tak budu moc rád za každý palec pod videem, případně i odběr. Uvidíme se u dalších videí a čau čau.